Opět je tu další díl očima metrobusu. Dnes se podíváme na zajímavé a poměrně kontroverzní téma. A to jsou tunelbusy a expresbusy. O co se vlastně jedná? Tunelbusy jsou plánované autobusové linky, jedoucí po západní části městského okruhu, tedy tunelovými komplexy. Zastavovat mají především v oblastech Anděla, Davidské a Bohnic. Dále expresbusy jsou prakticky to samé, jenomže budou jezdit po východní části městského okruhu. Ropit ve svém dokumentu rozvoji linek 2019 až 2029 představil konkrétně 3 linky, které budou městský okruh využívat. A já se ptám mých kolegů, líbí se vám tento nápad a proč vlastně ještě není zaveden? Už teď víme, že například tunel Blanka je každé ráno ucpaný, stane se tam jedna nehoda a doprava skolabovala. Tím pádem, jelikož to není vyřešený a pochybuji, že Praha bude investovat do rozšíření tunelu o bus pruhy, do té doby bych to prostě nepodporoval. A Bůh ví, jestli se to někdy uskuteční. Městský okruh tady máme od toho, aby zrychloval dopravu. A express busy jsou přeci doprava. Navíc některé městské části by si spojení autobusem po okruhu vážně zasloužily, protože je to pro ně jediný způsob, jak efektivně lidi přepravovat. Třeba spojení Modřan a Záběhlic. Určitě je potřeba využívat městský okruh pro rychlé autobusové spojení mezi částmi města. Jednoznačně souhlasím, jenom nechápu, proč to ještě není. Jde jenom o to naplánovat trasu. Rozhodně ano. Tady snad není ani o čem diskutovat. Jednoznačně pro. Když nebude jezdit hodně aut, expresbus bude skvělým způsobem, jak se dostat z jednoho konce města na druhý. O tom asi nikdo nepochybuje, ne? Myslím, že do tunelu patří autobusy, protože je to rychlé spojení, které Praha nemá a díky tomu budeme tou hromadnou dopravou moc líp konkurovat autům. Otázka je, jak to zařídit, protože máme hrozný nedostatek řidičů. A myslím, že nějaký výběrový řízení na dopravce by to dokázalo.